Baranček, miláčik, kukni se na mě. Haló, haló. Kde to je? Mamina tam zpívá? Mamina zpívá? Aha, tu jsem. To je sranda, čo? Nerada usmíří, umývá. Krásavec můj, krásný. No, to je o mně. Za na ňu dívá. No, čuj, můj zlaté. To je čo? No, mamina jak pěkně zpěvá. No, na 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 na. Čau, miláčik můj. Jej. Čo to tam je? Jaj. To je sranda. Ha ha.